Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska se spolu podíváme na Shandu Scherer, konkrétně na druhý díl. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr mého kanálu a na to, že členové tohoto kanálu a mého Patreonu teď mají přístup ke speciálnímu dokumentu, kam můžou vpisovat témata na videa. A tak si můžou podílet na mé tvorbě tady. Nebo tam mám teď třeba extra fanoušky, kterým dávám odběr na Instagram. Tak jo, já si myslím, že to by zase do začátku bylo všechno a že můžeme jít na to. Já vám do začátku připomenu, o čem jsem mluvila v prvním díle včera. Pokud si to nepamatujete, nebo jste třeba první díl neviděli a z nějakého důvodu si ho pouštět nechcete, tak ať o nic nepřijdete. Takže, v tomhle příběhu máme zatím zhruba 6 hlavních postav. Obětí je Shanda Scherer, 12-letá holčička, která začala chodit na střední školu Hazelwood a brzo se tam skamarádila s dívkou jménem Amanda. Amanda měla tenkrát přítelkyni Melindu, která ale na tyhle dvě začala žárlit. A to takovým způsobem, že často třeba Shandě psala dopisy nebo si na ní někde počkala jenom proto, aby jí vyhrožovala. Nebála se jí říct třeba ani to, že pokud nepřestane, tak bude čelit důsledkům. Shanda si moc z Melindy nedělala, ale co nevěděla, byl fakt, že Melinda často před svými kamarády mluvila o tom, jak by chtěla Shandě vzít život a kompletně se jí zbavit. 11. ledna roku 1992 bylo nalezeno u krajnice tělo, které bylo identifikované jako právě Shanda Scherer. Ostatky byly ohořelé, u těla byla nalezena prázdná láhev Pepsi a kusy ohořelé červené deky, do které bylo tělo zabalené. V tu dobu na policii přišla dívka jménem Tony Lawrence s tím, že ví o tomhle činu víc informací a začala policii vykládat, že zatím stojí Melinda, její kamarádka Lori, další kamarádka Hope a právě Tony. S tím, že Hope a Tony se do činu snažili moc nezasahovat. Co bylo důležité, byl ale fakt, že všemu přihlíželi a nikdy se to nesnažili zastavit. No, Tony se tenkrát svěřila policii s tím, jak to mělo být. Lori s Melindou se domluvili, že chtějí Shandě ublížit. A tak vyzvedli autem Hope a Tony. Řekli jim o plánu a potom všechny jeli do domu Shandy. Tam řekli Hope a Tony, ať si vystoupí, jdou za Shandou, ať na ní zazvoní a že Melinda se zatím schová vzadu v autě. Shandu se jim doopravdy tenkrát podařilo vylákat ven a když sedla do auta s tím, že jí ostatní říkali, že s ní chce mluvit její ex Amanda, vyskočila Melinda zezadu spod sedaček a přiložila Shandě ke krku nůž. Lori se rozjela s autem a dovezla všechny na takzvaný hrad čarodějnic, kde dívku vytáhli z auta a začali ji zesměšňovat, kopat a nakonec zapálili staré tričko a chtěli Shandu vystrašit. Nakonec se ale lekli, že by tak na sebe přilákali pozornost ostatních a tak Shandu hodili zpátky do auta a odjeli na smetiště. Tam zase Shandu vytáhli, donutili jí svléknout se a začali jí kopat. V tom Melinda vytáhla nůž a začala cílit na Shandin krk. Nůž byl ale moc tupý a tak prostě začala místo toho dívku po těle bodat. Potom, aby toho nebylo málo, vzali lano a začali Shandu škrtit. Tak dlouho, až ztratila vědomí. Dívky si celou dobu ale myslely, že Shanda už není mezi živými. A tak dali tělo do kufru, nasedli do auta a jeli k Lori domů, kde se omyli a věštili z runových kamenů. V tom ale uslyšeli nějaký křik z kufru a uvědomili si, že Shanda pořád žije a tak Lori vzala nůž z kuchyně a šla do kufru, kde se ještě jednou se Shandou vypořádala. Když se vrátila zpátky do svého pokoje, prý byla celá od krve. No a tady jsme skončili v prvním díle, takže můžeme pokračovat. Když se Lori vrátila z koupelny, tak řekla dívkám, že je na čase si vyjet na průjišťku po venkově. Tenkrát ale Hope s Tony odmítli s tím, že s Shandou už nechtějí mít nic společného a že by radši zůstali v domě.
Takže Melinda s Lori přišli s plánem, že Tony s Hope zůstanou u Lori doma a Melinda s Lori budou autem jezdit po okolí tak dlouho, dokud Shanda nepřijde pomalu o život. Nebo takhle. Melinda se Lori zeptala, jestli je Shanda už konečně po smrti a ona odpověděla, že neví, takže se chtěli ujistit. A tak dívky často zastavovaly, aby Shandu ještě byli nějakým kusem železa. V jednu chvíli jedna z dívek přišla s nápadem Shandu zapálit. A tak zastavili u Loriného domu a začali vynášet věci na oheň. Tenkrát ale byli vzhůru sousedí a Lori viděla, jak se na ní dívají z oken. A tak jim šla zaklepat na dveře, jestli nemají nějaké peníze na rozměnění, že se jí rozbil tlumič, a měla za to, že sousedům odvedla pozornost. Radši potom ale Melindě řekla, ať si znovu nasedne do auta, že tohle místo není úplně nejlepší pro to, co plánovali. Tenkrát dívky ale stihly ještě otevřít kufr, aby se podívali, jak je na tom Shanda. A ta se i potom všem v kufru posadila a řekla svoje poslední slova mami. Na to jí dívky zase něčím uhodili a zavřeli za ní dveře od kufru. Dívky začaly pomalu panikařit, protože nechápali, jak ještě Shanda může být naživu. A tak je napadlo, že ji prostě postaví na kraj silnice, přijedou jí autem a potom zavolají pomoc s tím, že se stala nějaká nehoda. Když se Shandu ale snažili postavit na ulici, tak zjistili, že je v tak zuboženém stavu, že vlastně nemůže ani stát. Takže tenhle plán hned vzdali. Nasedli do auta a znovu se rozjeli. Shanda v tu dobu prý jakoby lapala po dechu a podle Lori to znělo, jakoby měla něco v krku a snažila se s tím bojovat. A tak jí Melinda řekla, ať dupne na plyn, ať je auto hlasitější než ty zvuky, které vydávala právě Shanda. Za chvíli dívky znovu zastavili, Lori vzala ten kus železa a šla dozadu, aby znovu zaútočila na Shandu. Potom se vrátila, dala železo před Melindu a řekla jí, aby si čuchla. A že to byl skvělý pocit, protože přesně cítila, jak železo vjíždí dovnitř. Že to prý taky byla strašná sranda, protože je Shanda celá od krve a je rudá. Ať se na ní jde Melinda podívat. Ta začala Lori nadávat, že je to nechutné a že se jí dělá špatně, tak ať s tím přestane. Tenkrát, když se podíváme na Hope a Tony v domě Lori, ty se rozhodovali, že by teda nejspíš měli zavolat policii. V ten moment ale do pokoje přišel tatínek Lori a začal se jich vyptávat, kdo jako jsou a kde je jeho dcera. Hope a Tony se to podařilo zamluvit s tím, že Lori jela jenom pro nějaké jídlo, tatínek to nechal být a odešel, ale dívky nakonec upustili od toho plánu zavolat policii a nechali to prostě být. V tu dobu slunce už pomalu vycházelo a tak se dívky opět vrátili do Loriného domu, aby se umyli a tam vzbudili Tony a Hope, které spali v posteli. Tony se zeptala, jak to s tou Shandou vypadá a Lori se v tu chvíli měla začít smát a začala jim popisovat celé to mučení, kterým Shandu tu noc nutili procházet. V té chvíli se ale vzbudila maminka Lori a ta byla vzteky bez sebe, že jak to, že má Lori v takovou dobu u sebe doma kamarády. A řekla jí, ať je laskavě, všechny hodí autem domů. A tak všechny doopravdy znovu sedli do auta. Ještě předtím, než se ale Lori rozhodla všechny hodit domů, udělali ještě jednu zastávku na benzínku. Natankovali, koupili si velkou láhev Pepsi, kterou vyprázdnili a naplnili ji taky benzínem. V tu dobu Hope vystoupila z auta a volala z budky kamarádovi Mikeovi, protože se potřebovala uklidnit. Prý se bála, aby se nakonec všechno neotočilo proti ní a aby z téhle akce vyvázla ona sama živá a nezraněná. Ten telefonát jí ale nejspíš dodal tolik kuráže, že potom z auta vzala čistič na okna, otevřela kufr a začala stříkat tekutinu na Shandu a na její rány. Po telefonátu každopádně dívky odjeli k té zalesněné oblasti, o které jsem vám tady říkala na začátku. Tony tenkrát zůstala v autě, mezitím co Melinda, Lori a Hope vystoupili a šli dokončit to, co před 8 hodinami začali. Potom dívky nasedly do auta a odjeli. Po cestě se ale Melinda začala chovat hodně paranoidně a bála se, že Shanda ještě pořád žije. A tak dívky otočily auto, jeli se podívat na Shandu a při té příležitosti vzala Melinda zbytek benzínu a polila znovu tělo.
potom na něho hodila zápalku a prostě se dívala na Šendu, jak hoří. Potom běžela zpátky do auta, smála se a podle všeho říkala, že to měly dívky vidět, že jí jazyk létal tam a zpátky z pusy a že je neskutečně ráda, že je Šenda konečně pryč. Celou věc dokonali kolem 9:00 ráno a tak se všichni zastavili na snídaní v McDonald's, jako by se vlastně vůbec nic nestalo. Mezitím jedna z nich měla mít takovou nemístnou poznámku s tím, že jeden párek v jídle vypadal jako tělo Šendy. Potom Lori hodila Hope a Tony domů a s Melindou jeli zpátky k ní. Tam Melinda vzala telefon a zavolala Amandě, aby jí sdělila všechny novinky a celý příběh o tom, co se reálně v noci dělo. Amanda jí ale prý celý příběh nevěřila. A tak se dívky domluvily, že se ještě ten den uvidí. Mezitím Tony seděla doma a nemohla si pomoct. Cítila se hrozně a tak běžela za svou kamarádkou a řekla jí, co se v noci stalo. No a ta kamarádka jí to zase nevěřila. V tu stejnou dobu se Melinda s Lori setkali s kamarádkou Crystal, které o celé věci řekly. Ale hádejte co, zase jim Crystal nevěřila. A tak dívky jeli pro Amandu, protože jak jsem řekla, tak se měli v ten stejný den potkat. Potom Melinda s Lori otevřeli kufr auta a Crystal s Amandou tak uviděli neskutečné množství krve a otisků prstů, které patřily do opravdy Šendě. Amanda z toho byla tak vyděšená, že poprosila dívky, aby ji hned vzali domů, že s tím nechce mít nic společného. Co je na tom ale ta nepochopitelná část věci je to, že potom Amanda dala Melindě pusu a řekla jí, že se nemusí bát, že to nikdy nikomu neřekne. Potom se dívky zbalily a jeli umýt auto. Lori našla v kufru kus Šendiné lepky a prý podala zase Melindě a řekla, ať si čuchne. A přitom se strašně smála. Potom kost zahodila na zem a nechala ji tam se slovy, že jí nejspíš sežere pes. Mezitím jim ale volala Hope, která se strašně bála. A tak se Melinda s Lori zbalili a jeli k ní domů. A tam Lori zase vytáhla svoje runové kameny na Hopeinu postel a začala říkat, jak vše hraje do karet dívkám a jak všechno bude v pořádku. Teď se ale dostáváme zpátky k Tony, která už seděla v tu dobu na policii a říkala jim všechno, co se stalo. Dokonce na policii přišel i jeden chlapec, který jim řekl, že nějaké dívky, Tony a Hope, se mu svěřili, že znali další dvě dívky, které vzali někomu život. A tak zanedlouho byla Melinda, Lori, Hope i Tony ve vazbě. Tenkrát se dokonce podařilo najít docela dost útočných zbraní, takže ten kus železa v autě a kuchyňský nůž u Lori doma. Ani na jednom ale nebyly žádné otisky prstů nebo stopy krve. Co se ale našlo, bylo Šendino DNA v kufru auta. My víme, že ho dívky milí, ale ten kufr byl prostě tak špinavý, že dává smysl, že po jednom umytí prostě nezvládli vyčistit všechno. V kufru se dál našel i kus červené látky a ten seděl s tím kusem červené deky, v kterém bylo zabaleno tělo. Na policejní stanici byla přivezena i Amanda s rodiči, která na rovinu řekla, že Melinda vždycky žárlila na ní a na Šendu, popřela ale, že by někdy mezi někým z těch tří byl nějaký romantický vztah. Policie ale poznala, že Amanda lže a hlavní vyšetřovatel se domníval, že Amanda se snaží všechno vykreslit tak, aby z toho vyšla Lori jako ta nejhorší a snažila se určitým způsobem chránit Melindu. Buď to k ní totiž ještě pořád chovala nějaké city, nebo ji Amanda prostě přesvědčila, aby v případě, že něco selže, zhazovala vinu právě na Lori. Hlavní vyšetřovatel řekl, že si myslí, že když teď Amanda věděla, že už vlastně Šenda není mezi živými, a tak ji nemůže mít k dispozici. Prostě se o to víc snažila chránit Melindu, protože věděla, že je to jediná osoba, která jí vlastně už může být k dispozici a kterou může využívat ve svůj prospěch. No a policie vlastně zjistila, co všechno je pravda a co není díky těm dopisům, které si všechny tři, teda Amanda, Šenda a Melinda, často psali. Věděli tedy, že tam určitě byl nějaký sexuální vztah a že Melinda Šendu nenáviděla natolik, že by jí byla schopná ublížit.
Do toho byla na policii předvolaná i ta kamarádka Kerry, která řekla, že Melinda mluvila skoro každý den o tom, jak moc chtěla Shandě ublížit a že dokonce Kerry prosila, aby zajeli k Shandě domů, aby jí mohla zbít. Kerry původně kamarádila s Lori předtím, než se seznámila s Melindou. A Lori prý předtím, než se dívky poznali, byla normální, ale jsem tam mluvila o tom, jak by si užila to, někomu vzít život. Melindě se to nejspíš hodilo a proto se zrovna s Lori začala kamarádit. Takže to vypadá, že tenhle útok plánovala už hodně dlouhou dobu a vše měla do detailu promyšlené. Lori se prý svěřila kamarádům o tom, že má pocit, že je jejím osudem někomu vzít život a slyšet je křičet, což je prostě nepředstavitelný a já nechápu, proč to ani jeden z jejich kamarádů nikomu nenahlásil nebo neřešil. Vždyť to podle mě bylo prostě velký upozornění na to, že něco není v pohodě a že by se to mohlo třeba v budoucnosti, nedej bože, zvrhnout v něco víc než jen slova. Prý Lori byla vždycky taková divná. Když se třeba přestali bavit s Kerry, tak Lori všem řekla, že na Kerry sešla nějaké smrtící kouzlo. Taky Kerry často volala, měnila si hlas a vyhrožovala jí. Co Kerry na Lori taky práskla, bylo to, že se dívka často řezala před ostatními, ukazovala jim své rány a potom to komentovala tak, že by dala všechno za to, aby přesně tohle mohla udělat někomu jinému. Lori byla prý tak oddělená od reality, že jí bylo víceméně jedno, co se s ní stane, jestli jí někdo nebo něco vezme život, nebo jestli půjde do vězení. A takoví lidé jsou podle mě nejhorší, protože když se nemáte čeho bát a nemáte z ničeho respekt, co vás zastaví před tím udělat něco hroznýho? Podle Kerry to jediné, co Lori pohánělo dopředu, bylo to, aby se cítila dobře v té oné chvíli. A víc jí prostě bylo jedno, takže podle Kerry to bylo tak, že Melinda udělala zase nějaký komentář o tom, jak by chtěla ublížit Shandě a Lori byla ta, která věci uvedla do pohybu a začala Melindu podporovat v tom, že by se teď hned měli zbalit a jít do akce. Policie v tu chvíli našla ty sousedy, kteří tenkrát viděli Melindu a Lori u domu a ti policii řekli, že Melinda v té době vypadala rozzuřeně a hodně vystresovaně a že tedy doopravdy zastavila u jejich domu v nekřesťanskou hodinu. Co policii ale stěžilo vyšetřování, bylo to, že Lorina matka úmyslně vyhodila z jejího pokoje po jejím zatčení všechno spojené s nadpřirozeným okultismem a nejspíš se zbavila i jiných věcí, takže policie, co se týká Lori, byla docela bez důkazů. Co se týká případů, byl tam velký problém najít obžalobu, protože nikdo takový případ nechtěl vzít. Spoustu lidí mělo za to, že by se dívky měly soudit jako dospělé, ale měl by jim hrozit vlastně trest smrti. No na druhou stranu to ale byly pořád děti, takže to bylo prostě spoustě lidem a advokátům proti srsti a nechtěli s tím mít nic společného. Melinda a Lori měli kvůli poměrům, z kterých pocházeli, přidělené zástupce a obhajobu s tím, že Lorin advokát na rovinu řekl, že tam není moc způsobu, na co se odvolat a že se bude pokoušet všechno uhrát na to, že je Lori psychicky nemocná. A tak taky šla na psychologické vyšetření do nemocnice v Indieně, kde se mělo rozhodnout o tom, jestli je teda příčetná nebo není. Výsledky vyšly tak, že Lori je bystrá výmluvná dívka s vysokou inteligencí a komunikačními dovednostmi. Lori řekla, že má v sobě víc osobností a více z nich bylo taky v její hlavě přítomných v době útoku, včetně té upírky Diany, o které jsem vám tady už říkala. Doktor se ale svěřil s tím, že když Lori řekl, aby nechala nějakou z těch osobností vystoupit, sice tak udělala, ale potom vypadala strašně vyčerpaně. A tak předpokládal, že to Lori celou dobu hrála. A jak moc se snažila, tak ji to samozřejmě určitým způsobem utlumilo nebo unavilo. Podle doktorů šlo tedy jenom o to, že se Lori snažila vyhnout usvědčení a trestu odnětí svobody a kvůli tomu byla schopná si vymýšlet jak nové osobnosti ve své hlavě, tak i symptomy různých nemocí, které prý říkala, jako by je měla naučené z hlavy.
Snažila se to navíc uhrát na to, že pokud v době útoku byl v její hlavě někdo jiný, nějaká jiná osobnost a ona ne, tak by za to vlastně neměla být souzená a nemá za to vlastně žádnou zodpovědnost. Melinda ve vazbě nebyla už asi 6 měsíců v kontaktu s Amandou a tak začala psát právě té kamarádce Carrie s tím, že by měla přestat chodit s Angie, s dívkou, s kterou v té době Carrie chodila, protože si zaslouží to nejlepší a to nejlepší je pro ní Melinda. Ta začala znovu jet tu svou hru, stejně jako původně s Amandou, takže začala přes dopisy Carrie říkat, s kým se má bavit, s kým může chodit a tak dále. Prostě to vypadá, že ani vězení Melindu nezastavilo a ani nepřemýšlela nad nějakou změnou. Mezitím Tony vězení vůbec neprospívalo. Nedokázala unést trest za to, co udělala, nebo čeho byla součástí. A tak se pokusila vzít si svůj vlastní život. Udělala to tak, že přestala brát svá antidepresiva, udělala si takovou hromádku a tu potom spolíkala najednou. Tenkrát teda byla v komatu nějakých 5 dní, ale pokus přežila. Později tedy Tony řekla psychoterapeutovi, že si nevzala ty prášky proto, aby zemřela, ale jenom proto, že její rodiče v tu dobu odjeli na nějaký výlet mimo město a ona chtěla jejich pozornost. Chtěla, aby věděli, jak je naštvaná za to, že odjeli a opustili, a tak to udělala tak trošku na truc. Terapeut tedy potom o Tony mluvil jako o člověku, který si vůbec neuvědomuje, co se stalo, že si přijde, jako by vlastně ona nic neudělala, protože sama na Shandu nevstáhla ruku, ale úplně opomíjela ten fakt, že jenom nečinně přihlížela a nikdy se to vlastně nepokusila zastavit nebo zavolat pomoc, i když měla tolik možností. Podle terapeuta, pokud by ale Tony byla hlídaná, tak by se mohla polepšit a být normálním členem společnosti. Co se týká Melindy a Lori, ty potom byly postaveny proti sobě, protože jim měly být snížené tresty za to, že budou spolupracovat s policií. A tak obě dvě začaly jít vlastně proti sobě. Lori řekla, že ona, Hope a Tony vůbec vlastně nevěděli, co se bude dít, protože to celé byl plán čistě Melindy. Prý jak se o ní říkalo, že šla do auta před domem a zarazila nůž do Shandy, tak to není pravda. Podle jejího příběhu tenkrát šla, otevřela kufr a zakryla Shandu dekou, protože jí chuděrce byla zima. Při každé příležitosti podle svého příběhu Lori byla u Shandy, nakloněná nad ní a zkoumala, jestli je dívka v pořádku. A vlastně za všechno mohla čistě jenom Melinda, která celé to několikatihodinové mučení prováděla sama bez cizí pomoci. Já nevím, jestli se Lori někdy policie ptala, jak by Melinda zvládla Shandu sama dát a vyndat několikrát z auta, ale proto by dívka určitě měla taky vymyšlený příběh. Policie samozřejmě věděla, že tohle celé není pravda, protože proti Lori v tomhle případu nešla jenom Melinda, ale i Hope a Tony, které řekly, že právě Lori byla ta, která jako první hodila zápalku a Hope se přiznala k tomu, že byla teda první, která dívku polila benzínem. Policie se tedy Lori zeptala, proč nezavolala pomoc nebo se nesnažila tuhle celou věc zastavit a ona řekla, že se bála, ale že to nikdo nemá šanci pochopit, pokud tam doopravdy nebyl. Lori říkala, že co se týká takových těch menších věcí, jako doby, kdy jeli, kam jeli a podobně, že si vůbec nic nepamatuje a ani neví, jestli v průběhu noci na sobě vůbec měla nějakou krev. Což jasně všechny dívky dosvědčily, že měla. Teď se ale dostáváme k příběhu Melindy, který byl samozřejmě úplně jiný než ten Lorin. Nebyl tenkrát ale zahnaný až do takového extrému a hodně se podobal příběhům Hope a Tony. Potom ale řekla, že ve chvílích, kdy Tony a Hope nebyli okolo, byli třeba v autě, že sice několikrát praštila Shandu, ale že potom řekla, že už dostala dostatečnou lekci a že ji odvezou domů. V tom do toho ale měla vstoupit Lori a říct, že teď už jim přece domů hodit nemůžou a musí to dokončit. Když prý Lori chtěla budat Shandu, tak Melinda řekla, že s tím už nechce mít nic společného. Když v tom Lori měla vzít její ruku, položit ji na nůž a potom na tu ruku položit svou ruku a tím vlastně začít bodat.
Popravdě Melindě se ve vězení docela dařilo a líbilo se jí tam. Dokonce zprávě vězení psala několik desítek dopisů, kde byly různé žádosti o speciální zacházení, jako například, že chce víc návštěv nebo komfortnější uniformy, jako by si vlastně ona sama mohla diktovat podmínky. Dokonce Melinda chodila po vězení a dávala autogramy svým spoluvězňům a zašla tak daleko, že si ve své celé vyvěsila svůj vlastní obrázek. Já jsem se dočetla, že si Melinda dokonce sehnala výtisk jejich středoškolské ročenky a přes fotku Shandy napsala: tak mladá, tak krásná, musela zemřít brzy. Shandyní rodiče jinak nevěřili, že jejich dcera ze své vlastní vůle nastoupila do auta, protože podle nich rozhodně nikam odjet nechtěla a pravděpodobně počítala s tím, že Amanda bude u domu, protože si nevzala ani svůj kabát, ani kabelku a jejich pes Sparky byl venku před domem, kde by ho normálně Shanda nenechala. Ráno, když táta Shandy vyšel ven, našel Sparkyho na příjezdové cestě a ten kulhal. Takže si myslí, že Shanda si sešla k autu. Když tam ale neuviděla Amandu, tak nechtěla nastoupit. A dívky tam natlačili násilím. Sparky se chtěl nejspíš Shandy zastat a chránit jí. A tak dívky nějak koply nebo prostě ublížili i psovi. Ani jeden z Shandyných rodičů se samozřejmě přes osud jejich dcery nikdy nedostal. Její otec si vyčítal to, že tu noc chtěla Shanda spát u kamarádky a kdyby jí to dovolil, nic takového se nestalo. A co se týká Jackie, maminky, předtím, než odvezla Shandu do školy, odkud měla jít ke svému tátovi, Shanda prý maminku prosila, aby ten víkend mohla zůstat doma, protože se jí k tatínkovi nechtělo. No a Jackie svou dceru prostě přesvědčila k tomu, aby k tomu táto vyšla. Kdyby tak neudělala, její dcera mohla být stále naživu. Jackie to snášela všechno tak špatně, že dokonce musela být hospitalizovaná v psychiatrické léčebně. Tam si ale nakonec našla dalšího manžela, takže alespoň nějaká dobrá zpráva v tady tom strašném případu. Ani jeden z rodičů každopádně nikdy nechtěl dávat nějaké rozhovory médiím, protože to už by jim jejich dceru nevrátilo. K soudu ale spoustu novinářů nakonec dorazilo, protože samozřejmě, že tenhle případ zaujal široké publikum. Tam byly ukazovány všechny fotky z místa činu. Když je Melinda uviděla, prý zavzlikala, dala hlavu na stůl a začala brečet. Později soudu řekla, že úplně první člověk, který tu noc začal mluvit o vraždě, byla právě Lori. No, ta teda vyšla k výslechu hned po Melindě a řekla, že jak šla ke kufru auta, aby dala Shandě deku, takže potom kufr ani pořádně nezabouchla. A to nikomu nesedělo, protože kdyby to tak doopravdy bylo, proč by Shanda neutekla? Obžaloba se jí tedy zeptala, jestli Shanda křičela a bouchala, když Lori k autu šla. A Lori řekla, že ano. Potom se jí obžaloba zeptala, jestli Shanda dál křičela a bouchala, když Lori od auta odcházela. A Lori zase řekla, že ano. A tím si kolem sebe vlastně uvázala smyčku, protože obžaloba na to řekla, takže ona by vlastně bouchala na dveře od kufru a oni by se neotevřeli, pokud si je schválně nezabouchla. To by tam Shanda jenom tak zůstala ležet, když by věděla, že jsou dveře otevřené a může utéct. Ona už nekřičela, když si od ní odcházela, že ano. A v tom si Lori uvědomila, že udělala strašnou chybu a naletila si. Na to už moc neměla co říct, protože obžaloba jela dál s důkazy typu, že Lori volala své kamarádce Crystal s tím, že uhodila Shandu železem do hlavy. Potom už jenom stačilo předvolat kamarády Melindy, kteří všem potvrdili, že hodně často se před všemi veřejně vyjadřovala tak, že by Shandě chtěla strašně ublížit. A do toho kamarádi Lori říkali, jak i ona často říkala, jak by chtěla někoho vidět hořet, někomu by chtěla ublížit a podobně. Trvalo celé 4 dny výslechů různých kamarádů a hlavních obžalovaných, dokud před soud konečně nemohli předstoupit rodiče Shandy, aby alespoň za svou dceru něco řekli. Předstoupila i Shandina sestra Paige, která řekla, že nechápe, jak to, že tu teď všechny holky sedí a brečí. Proč nebrečeli ve chvíli, kdy dělali ta zvěrstva její sestře? Otec Steven se před soudem kompletně zhroutil, s tím, že je zničená celá jeho rodina a že to, co dívky udělali, je pro něho ještě horší, než jak se může na první pohled zdát. A že žádá soud, aby dal Melindě ten největší trest, jaký může.
Podle matky Jackie by byl nejlepší trest pro Melindu ten, aby jí dali na hodně dlouho do cely, která by byla vytapetovaná fotkami popáleného těla její dcery. A že ví, že maximálně dívky můžou dostat 60 let a pokud by dostali nižší trest, že by jí to přišlo jako zvěrstvo rovné smrti její vlastní dcery. Potom se obrátila na Melindu a řekla jí, ať zhnije v pekle, načež publikum u soudu vstalo a začalo tleskat. Co se týká obhajoby Melindy, ti si najali psychologa, který říkal, že má Melinda hraniční poruchu osobnosti a že je normální, že se takoví lidé sem tam chovají nevyzpytatelně a je ten svět pro ně hodně černobílý, ale že takoví lidé se často nedostávají do podobných situací, kdyby zabíjeli. A jelikož to není v knížkách a popisech člověka s hraniční poruchou osobnosti, tak to znamená, že to vlastně Melinda nemohla udělat. Do toho se přidala další odbornice s tím, že má Melinda emoční inteligenci 3letého nebo 4letého dítěte, s čím samozřejmě spoustu lidí nesouhlasilo. Dál tam bylo řečeno, že Lori je sociopatka a i když Melinda není o nic lepší, tak je taková z trošku jiného důvodu, protože je prostě emočně zaseknutá. A tak konkrétně psycholog Baker řekl, že si nemyslí, že je Melinda agresivní osoba, ale Lori je. Což moc lidem opět nesedělo, protože Baker si z Lori ani jednou nešel sednout. Takže jak si na ní mohl udělat takový názor na základě vlastně absolutně nulových důkazů nebo vyšetření. Tady je podle mě důležité připomenout to, že ale Baker byl najat týmem Melindiné obhajoby. A tím pádem byl vlastně zaplacený za to, aby neřekl na Melindu nic špatného. Obžaloba potom tohle napadla s tím, že si nemyslí, že je tu hlavní viník Lori, protože Lori vlastně neměla žádný reálný důvod nenávidět nebo napadnout zrovna Shendu. Za to Melinda ji nenáviděla ze zjevných důvodů a chtěla, aby se jí něco stalo. Všechny dívky byly normálně souzené jako dospělé a i když ani jedna reálně dospělá nebyla, je to podle mě prostě jenom dobře. Ještě v tu dobu, kdy probíhaly soudy, se Shendiní rodiče dozvěděli, že Melinda a Lori spolupracovali s médií, aby jim prodali jejich příběh do televizí a na to, aby se o tomhle případu mohli natočit filmy. A tak rodiče podali žalobu na všechny 4 dívky proto, aby zabránili tomu, že budou moct kdy benefitovat ze smrti jejich dcery. Tony, jelikož vlastně reálně nic neudělala a jen se dívala, dostala 9 let, s tím, že se sice nepodílela, ale věděla, že ty činy, které se na tu noc chystaly, by mohly vést k Shendiné smrti a byla propuštěná v roce 2000. Hope původně dostala 60 let, protože se přece jenom na osudu Shendy podílela, ale díky všem okolnostem jí byl trest snížen na pouhých 14 let a byla propuštěná v roce 2006. Melinda a Lori obě přiznali svou vinu, protože to byl jediný způsob, jak se vyhnout trestu smrti. A tak dostali trest odnětí svobody na 60 let s možností předčasného propuštění po 30 letech. Teď se ale dostáváme k tomu zvrhlému, protože Lori už byla v roce 2018 taky propuštěna po nějakých 26 odseděných letech a Melinda měla být snad propuštěná o rok později, v roce 2019. Ve vězení Melinda trávila nakonec čas tím, že trénovala služební psy pro invalidy a v roce 2012 prý byla považována za jednu z nejzkušenějších a nejdůvěryhodnějších trenérů psů v Indianě. Pokud se tedy do asistenčního centra dostali nějací psi, s kterými se špatně pracovalo, byli přiřazeni pod Melindu, protože ta s nimi dokázala pracovat. Tak jo, to bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte. Podle mě jsou ty tresty a reálně odseděný čas prostě směšné. Ale zase, když si vezmu v potaz předchozí případy, kdy za podobné činy útočníci nebyli ani souzeni jako dospělí a měli ty tresty o hodně nižší, je to pořád lepší než nic. Co myslíte? Já jsem navíc trošku popravdě na váškách o tom, kdo mohl jako první přijít s nápadem udělat tak hroznou věc Shendě. Za mě je to docela uvěřitelné, že s takovým tím prvotním nápadem přišla Melinda a Lori, jelikož měla takové choutky už hodně dlouhou dobu, ten nápad prostě jenom podpořila. Možná to v té době Melinda ani nemyslela třeba tak moc vážně, ale když viděla, jak je Lori do té celé věci zapálená, tak jí to prostě ještě podpořilo.
Každopádně je jasné, že se zrovna bohužel dali dohromady dva hodně špatné elementy a dohromady to vytvořilo katastrofu. No tak jo, já se každopádně budu těšit u zítřejšího videa. Mějte se krásně a ahoj!